nepřítomně ti stará láska, ztracený tratě na tebe vždycky mají. A to je přece fajn. Ještě ho budeš potřebovat možná. Uvidíme. Tak, to byl druhý takový další výkon. Jo! Tak to je výrazné zlepšení a jde na první místo. Překoná 5 metrů, nebo nepřekoná 5 metrů? Jo! Hurá! Hurá! 8 celých. Pozor na zuby. A teď ho spolka. Dávejte tam pozor, jo, až to vás netrefí do hlavy. Hezký! Tak to je podobný výkon, to bude mít. Hej, kolika? Fanděte klidně, ale pozor na konci, kdyby to bylo 20 metrů, tak to bude přes plot. Dobrý. Ano, opláhneme ořit pivu a nastupuje Martin Ševčík. Tak to je ještě lepší pokus. Že nový světový rekord. Tak to rozběhá. Tady má dobrý plíce. Rovnejch 11. 11 metrů, přátelé, to světový rekord. Zatleskejte novému světovému rekordu. Rovnejch 11 metrů. Ten rozhodně chudí. O, Jirko! Tak to je výrazné zlepšení. To je hozená rukavice. Klidně můžeš plivat. A unětické pivo skutečně vykonává své. Každým pivem se zlepšuje. Já, každým pivem. 11.20. Nový světový rekord, to by se vykonalo. Hezky. 10.57 cm, přátelé. 10.57. A jako poslední ve druhém kole... Pojďte foukat, proti, jo? A potřebuji vyhrát. ...který byl chvilku světového rekordu, tak se pokusí dostat zpátky. Hezky! Ne. Jo! Já bych si tyknul, že možná i jo. Určitě! Bylo všechno se, kejme hlavou, že asi jo? Teda takhle jako. Takhle jako? No jo, 11.73. 11.73 11 metrů 73 cm. Na to máš ještě dost času, aby si jezdil takhle? Tak snaha byla, ale myslím si, že tentokrát to rekord není. Dvanáct čtyřicet tři. Po čtvrté překonaný světový rekord. A jako první byla Anička Pospíšilová s výkonem 5 metrů 48 cm. Dostane flašku. Rodiče, prosím, nebrat, není alkoholická.
a získává titul mistra v plivání vlastních ořechů pro rok 2013. Bravo! A vítězem a mistrem v plivání vlastních ořechů pro rok 2013 kategorii ženy je paní Eva Veselá. 8 metrů 10 centimetrů. Třetí místo získává Miloš Kotrba. Miloši, dobrý, aspoň na bedně teda, no, mohl si obhájit. Ale já se vrátím. Ano, a s ním přijde i první místo, nejenom zákon. První místo a mistrem plivání vlašských ořechů na dálku se stal posledním pokusem Martin Ševčík. Hodnota nového světového rekordu je 12 metrů 43 cm. 12 metrů 43 cm. Zkoušejte si doma, plivejte celý rok a za rok ho můžete překonat.